počkat zítra. Za ruku chci s tebou jít teď. Jseš svít, tak je to výzva. Sladká a s krásným smíchem. Ahoj všichni! Vítejte u dalšího videa. Dneska pro vás máme challenge, která se jmenuje Kdo by spíš? A pro ty, kteří nevědí, co je to za challenge, máme tady 20 otázek. Ani jednu jsme ještě neviděli. Vůbec nevíme, co tam je. Doufám, že tam nebude nic divného. A my vlastně vylosujeme ty otázky a odpovíme, kdo by spíš, já nebo Mateo. Doufáme, že jste to pochopili a jdeme na to. Kámen, nůžky, papír, teď! Meteorit. Začínám. Já myslím, že by papír přepral meteorit. To nebyl meteorit, tak je meteorit, to je kámen. To neznáš, kámen. Kámo, hrajem normální kámen nůžky. Počkej, toho jsme otočili. Otoč tam, no okej. Okay. Kdo by spíš řekl tajemství toho druhého? Já myslím, že nikdo. Ne, tak počkej. Takže ještě jednou, kdo by spíš řekl tajemství toho druhého? 3, 2, 1. Teď. Já myslím, že už... Kamu? Že ty bys to fakt jenom udělal, kamu. Já ani nevím, jaký tajemství. Můžem na druhou otázku. Víc je vtipný? Kdykoliv mi řekne nějaký tajemství, já ho vždycky zapomenu. Vždycky zapomenu. Cože to bylo? Jaký to bylo tajemství? Takže já to ani nemám šance vykecat. Já to zapomenu. Ok, to byla první otázka. Jdeme na druhou. Jdeme na druhou. Kdo by spíš vykradl banku? Pojď, ok, tak 3, 2, 1, teď! Kamo, ty... Z jakýho důvodu? Kamo, já nevím, ty jsi prostě takovej glitchnutej týpek. Glitchnutej? Jo, ty myslíš na ten Keo Perico, kamo. Já jsem si tě představil takový ty černý masky. Já tě odvádím Paldové prostě. Ne, já jsem si tě představil, jak ty tam máš takový ten malý nožiček a jsi jenom takhle připravený a úplně jenom money. No a teď, kamo, jak jseš tom, co je skup? Že jsi to začal všechny sekat. Ok, takže to už máme. Jdeme na další. Kdo by spíš běžel maraton? 3, 2, 1, teď! Otočeně, dobrý. Já mám radši kratší vzdálenosti. Já úplně miluju dlouhý běh. Asi to tak užívám. I když chcípám přitom, tak asi to tak moc užívám. Kdo by spíš plaval se žraloky? Ty ono. Já nevím. Já jsem chtěl jakoby být v té klaci. A vyzkoušet, jakoby vidět... No jo, ale jako se žralkama teď jako... už, ale jako plavat... Jo, ale ne, tak to by bylo celkem easy. Myslím, že jsi zval nějakou harpunu. No ale víš co, v celé době prostě... Já se tam zarandu, já ne. Něco se prostě pokazilo v té kleci a prostě žralky mám... Ne, ale ne v kleci, ne v kleci. Jako já bych na to nešel. Ani plavat se žralkama, ani... Ne. A ty? Já kdybych měl harpunu, tak jo. Kdo by spíš vyjedl celou lednici? 3, 2, 1, teď! Já se vidím, jak jdu v noci, kam na tam na ty párky, prostě. Na ty párky, já nevím, to já taky v noci, jenom tam jdu a dělám si, co tam mám, já jenom... Co je ten video? Mňam, jogurt. Co to pak to vidí? No, kdo by si spíš nechal obarvit vlasy? 3, 2, 1, teď! Z jakýho důvodu? K tobě? Já nevím, protože já jsem si tě prostě představil, jak máš zelené vlasy a ty jenom takhle chodíš úplně jenom. Mám zelené vlasy, kámo, dívej, úplně, jo. Myslím, že by si šel plavat a oni by si to spletli s řasama, ryby. Oni by ti začali jít vlasy. Jak zdarma chytit rybu, jo. A proč vám? Já nevím, jako já jsem si tě představil jako nějakýho afroameričana, kamo. Kdo by spíš přišel na pustém ostrově. 3, 2, 1, teď.
Ani nevíš, kolik jsem viděl videí. Ani nevíš, jak kolik přežívat. Jsem viděl trosečníků. Kámo, já jsem hrál třeba 3 hry, kde seš trosečník. Díval jsem se na hodně videí, jak přežít. A díval jsem, vím jak startnout oheň. Já určitě ne. A mě by to celkem bavilo, jako každý den třeba lovit ryby. Jo, to mě tak hodně bavilo. To by bylo super, bylo. Ještě ale kdyby ti to šlo, no. Jako mě, tím jsem sebe. Mě třeba jde chytat ryby. My jsme nedávno, ještě před, no, myslím si, že před rokem, tak jsme jeli na rybaření. A jako jediný jsem chytil během hodiny a půl nějak 5 ryb, myslím. A tam nebylo moc ryb. Mi to šlo. Flex. Tak já můžu flex. Mít kamo, že jiný jenom jedno, ani ne. Mamka měla 3 kamo. Takže obídek. A jdeme na další otázku. kdo by spíš vydržel týden bez telefonu? 3, 2, 1, teď. Já jsem přišel kamo. Ne, počkej, ty jsi to omlem otočil špatně. Týden, já jsem byl měsíc. Já jsem byl 4 měsíce bez mobilu. Já, či já 4 roky, kamo, 6, já 12 let. Tak než já jsem 50. Ne, ale já jsem mezi srdy, kamo, jsem nejhorší. Ale tak ne, pokud já třeba, když, no, já tak normálně, já vydržím bez telefonu, podle mě v pohodě. Jo, a taky, jako já nejsem nějak úplně závislý, který jenom no, se takhle klepe, jenom, kde mám mobil. Já jsem... Ne, ale tak víš co, jakoby já nemám tam nic důležitého, co bych potřeboval tak dělat. No, jediný co, tam mám. Maximálně sítě teďka, kamo. No právě, jediný co tam je, tak to jsou tam sítě a anemet, jo. Můžeme jít na další otázku, pane. To bylo hodně načasovno. Kdo by spíš prospal celý den? 3, 2, 1, teď. Ale to je pravda, začal. Ben je hrozný spáč, ale jako strašný. Normálně, když Mateo u nás přespává, tak on prostě, jdeme spát třeba, nevím, v 1 ráno, jo, protože jsme si nějak kecali. A on vstane nejpozději v 8. A já jenom se probudím v těch 10 a já, dobré ráno, a on už sedí na gauči úplně celý oblečený, už je na zemi, a jenom. Co se stalo? Kolik je? 10 ale... jenom. Jdem na další otázku. Kdo by spíš zapomněl text na koncertu? To je něco jiného. Kamu, 3, 2, 1, teď. Proč myslíš? Co se stalo? Kamu. Ale já jsem si nezapomněl text, já jsem si jenom spletl část. Já jsem zpíval místo tebe. Ne, ty jsi vůbec nezpíval. Ne, já jsem zpíval jednu část místo tebe a pak jsem to svojí jsem nezaspíval. Já jsem si zaspíval moji, já svojí si vůbec nezaspíval. Kamo, já jenom. Ale jinak já jsem na texty dostala tryhard. Jo, to seš. Ale jenom kvůli tady tomu momentu jsem ti tam dal. Nerozumím, ta dělá věci. A proč já? Já to netrhardím. Mamo, kdo ví, to... pamatuješ, no kdo ví? Jedinej kdo ví, kamo, to já netrhardím. Ale ostatní já trhardím, to je víc jak Minecraft. Kdo by spíš jedl celý měsíc jen sushi? 3, 2, 1, To ani nemusíme říct. Hele, já jsem se teď uvěděl, my to vlastně ukazujeme sobě, jakoby. Jo, pravda. ne, takhle, jsem na sobě, jako takhle. Ne, já si dělal srandu. No prostě, určitě asi, že už ben. Víte proč. Určitě ben, no. Já bych jedl sushi celý život. Já bych jedl kebab nebo pizzu celý život. Ne, třeba, jako já mám rád hodně věcí, takže. Já chci jet do Tokia, jako ramen. z hodně důvodů, jeden je taky ramen, ale jeden z těch důvodů je proto, že sushi je tam strašně levný, jako strašně. Prostě tam sushi najdete hodně levně a hodně dobře. Hodně dobře? No prostě hodně dobrý. Co to kdo by spíš utekl z domu? 3, 2, 1, teď. Proč já? Kvůli Fredovi. Já jo, kdo bys utekl kvůli Fredovi, on by tě chtěl kamo nervku postřílet. Kvůli Fredovi možná i jo, tyjo. A k tobě, aby tě taky naotravoval tvůj brácha. A dobrý, jdeme na další. Kdo by spíš usnul na online hodině? 3, 2, 1, teď. Ne, ale jako mně se to zatím nestalo, ale já nevím. Jo, občas mám mobil pod polštářem kvůli budíku.
A teď já jenom, co? 50? A teď na tu hodinu nalezla, teď jenom ještě ležím teď s tím mobilem, ale jako stává se mi to docela málo čas, jako málo. Jdeme na další. A další je? Kdo by spíš vyplul do vesmíru? Vyplul? Jo, kdo by spíš letěl? Do vesmíru. 3, 2, 1, teď. Já vím, proč ty bys tam letěl kvůli tomu, že tam mají tu vesmírnou pastu, ale já bych tam letěl kvůli tomu, co tam je. Vesmírnou co? Jo, to myslíš takový to, kde nefunguje gravitace, když to vytlačíš, tak ono to prostě tam... Co? To ne, to jsem nemyslel vůbec. Já chci jenom kvůli jednomu důvodu, a to je kvůli gravitaci. Já bych chtěl hrozně vyzkoušet vylít tam tu vodu a pak prostě jít tam... Jo, kvůli ty gravitace, kvůli ty gravitace. S těch kuličkama, co by tam lítali. Kvůli ty gravitace já tam chci strašně moc, protože tam není prostě gravitace. Já jsem viděl nějaký NASA projekt, kdy oni tam zkoušeli nějaký úkoly, kamo. Jo, já na TikToku, já to sleduju na TikToku, kamo. A hlavně ten výhled na planetu Zemi. Ale oni tam prý mají pizzu a takhle se takhle. Kdo by spíš zapomněl nakrmit domácího mazlíčka? Tyjo, moje segra. Ta ho neusel zapomíná nakrmit. Tady ale nemám lecu důležit. Já vím. 3. Počkej, takže když spíme Bena, z nich je tvoje segra. 3, 2, 1, teď. Já už vidím jako kočka jenom. No, to nejde, já zapomněl nakrmit, když oni tak mňoukají, to slyšíš, ty jdeš domů a teď na chodbě slyšíš mňau, ty se lekneš a zdrneš a pak si prostě nějaký kamerový záznamu zjistíš, kamo, jak doma mňouká, ne? Tak a jdeme na další otázku. Další otázka je, kdo by se spíš stal prezidentem? Já nechci, ale musím, ale protože Mateo by zničil. Co? Jak zničil? Proč já bych tam vynalezl takový věci pro zemi, takový zničil. Výhody? Já bych dal zásuvku na každý slovo, já si dělám srandu. Já bych zbořil všechno. Kamo, ale víš, co je to slovo ekonomie? Víš, co je to slovo autonomie? Kamo. No, nemůžeš dát každou zásuvku na každý sloup. Zaprvé zničí to úplně celou tu elektřinu, kámo, prostě nikdo nebude mít nic. Já bych to musíš tady... mít čenový balancovaný hoku. Já bych tady zasadil strom, aby tady rostly švestky a kámo, týmci by si to mohli prostě čorovat. On by nemohl být prostě... prezidentem. Ne, ježiš, jo. Ty bys byl ještě hoštěž. Abych... A ještě někdo. Tak jdeme dál. Můžeš klidně přečíst, protože já jsem teďka četl víc otázek. Dobře, děkuji, pane. No a další tady otázka, ne, kdo by spíš skočil padákem? Já chci taky, my s Matem jdeme na padáka, že jo? Tak čau. Ne na panáka, na padáka. Padáka, ne. Padáka, ne. Ne teď, potom, po videu. Protože musíme dotočit a víc, kdyby se náhodou něco se stalo. Okej. A jdeme na další otázku. Jdeme skočit na další otázku. Ale nevzal jsem si padák. Tak má, ano, to je... Tak to nedaj. Kdo by spíš zapomněl na natáčení? Co zapomněl? Jakoby tam dojít? Dejme tomu, že tam dojít. 3, 2... Ne, jakože je, že je ta událost. Jo, aha, 3, 2, 1, teď. Proč? Co stalo? Jak se stalo? Ale ne s natáčením. No ale tak mluvíme, ne, ale tak to není, tak to bylo, to nebyla ale moje chyba, to byla, že jako komunikace kamo. Jo, to taky no, ale prostě, to vlastně, my většinou jedeme, na tyhle akce společně, takže kdyby jsme zapomněli, že natáčním, tak asi že oba dva, to z nás. Další otázka? Jo, no ní. Kdo by spíš hrál celý den a noc hry na počítači? Kdo by spíš hrál celý den a noc na počítači? 3, 2, 1, teď. Nikdo. Jako, my hrajem hry. Ale na počítači bych v noci nehrál, kamo, ne. Já jsem třeba, maximálně když jsem hrál, já třeba nikdy nehraju vůbec jako před... Ne. Co?
já nejsem zas takový závislák, jak si myslíte. Jako kdybych tam byl třeba v době spíš se díval na anime celý den a noc. Tak to by byl já. Mám to dobře sen. Kamo, já jsem to. Ale hrát celý den to ne. To by mi zničilo oči. A to bych vůbec ani na to neměl nerd, jako kdybych hrál nějakou kompetitivní hru. Já bych zničil to komp. To ten den. A to je naše poslední otázka. Takže to musí být nejvíc dramatický. Kdo by spíš procestoval celý svět? Mateo! Oba. Oba dva. Oh, můžete s náma klidně někam jet, třeba na Nový Zéland. Do Afriky. My vás tam nenecháme. Procestujeme. Nebojte. Celý svět. My budeme celý natáčet, budeme celou tu dobu streamovat. Ne, ještě. To není možný. Ale strašně rád bych jako jel někam prostě úplně chillu. Kdybychom byli jenom my dva kamo někde úplně randomně třeba v Řecku. Tak už jsme u konce videa. Děkujeme strašně moc za otázky. Hodně jsme si užili. Byly hodně záživné. Děkujeme, že jste vydrželi až do konce videa. Určitě nám dejte odběr a jestli se vám video líbilo, tak i ten like. Taky nezapomeňte, že dole v popisku našeho videa máte informace na naše sociální sítě a na náš merch. A ještě nějaká důležitá informace, Mateo? Za pár dní vyjde nové album, takže se na něj určitě těšte. Mám vás rádi a zatím ahoj! Jen s tebou letím dál až ke hvězdám. A ještě víc.